podíváme se na fanouškovský Xeroga momenty, co vy na to? Mohli bychom, ne? To je to od novina, od týpečka, který mi minule poslal funny as fuck sestřih. A myslím si, že by to mohlo být docela pok champ. Takže se na to podíváme. Já mám tady vypnu rušivý elementy. Yes baby, jedem. Jak trefím tu 50, až bude couvat? Tak hele jo. Hele. Tu webku tam možná nechám. A tím prospějete, co? Jo. A če je ta rána, ale ta byla. Mám 3300, když jsem třeba ještě nějaký kill nebo damage, by to mohlo být co hodně pogrz. Ne. Přeji vám hezký den. Šlu blind asi. Hele. Understandable. Nebo tady kill, hele. Slyšíte to hečko, jo? Njom. Tak ne, no. Fajn. Slyšíte to? Jebe, kamo včera tady někdo vrtal v 9 večer. Jdi do píči! Já vůbec netuším, na co se mě ptáte. Přeji vám hezký den. Bounce hitem do boku věže. Ty píčo, já jsem takovej god gamer. Tak určitě. Já jsem takovej god gamer. Jdi se nerfnout. Jdi se nerfnout. Já už tě mám dost, rozumíš? Kámo, jdi do píči s tou E4-kou. Co tam dělal čurák jeden? Jsi takový koště bezcený. Říkal, že nebudu maldit, že? Ale ty vole, chápete? Poslední měsíc asi fialovej. Oh, shoot. Pauli, Real game. Děťo, hodí hovno. Já bych chtěl oficiálně oznámit všem mým hejtrům, kteroukoliv dobrou bitvu teďka zahraju, tak vám mrdám na vaše keci! Já ní do prdě nebo sám! Ale já vám pindíka ukazovat nebudu! Tady ten joke s tím pindíkem, já jsem ho pochopil, doufám, že ho pochopí jakože i víc lidí. Tohle to je reálně dobrý joke as fuck. Kdo říkal, že padne? Já to úplně věděl. I don't think so. Že bejtím. Ty jsi taková špína. Já jedu. Proč to dělám? What do I do? Nevytlačí mě. Kundo Česká. Ty lížeš píču i z prdelí. Šárky že. Ne dítě, ale medvídek, lmao. Jsem čurák, fuck, špinavý. Ej, tenhle ten edit, kamo. Já úplně bez prdele, breči. To je tak skvělý, prostě. To je úplně jakoby ještě jiný formát, než dělal Goldy. Ale ty, to je tak jako... Nejde to srovnávat, prostě, ale tohle to je tak hrozně vtipný, kámo, ten úplně top. Ne. Emotional damage. Do píči, já jsem byl mutlej, fucking hell, fuck, já to jebu. Co to je za výřez tady, če? Já ti dám teď mrtku vyjebám. Kámo, tomu týpko vytrchujem totální pixely na věž. To musí být tak nasranej. What the fuck? To chování toho děla není úplně 10 z 10. Hele, Amorek, sledujte. To je taneček mezi hevinkama, že? Teď je 1. apríl, a jo vlastně. Lučku, ty jsi viděl! Tahni do prdele už! Já jsem ho zapálil dvakrát, okay. Kámo. Ty opak... Tak si píča. To je Čecháček vypíčenej, skurvenej, mrtka debilní, česká, bezcená, koště, luzácký...
Česká, bezcená, koště, luzácký, špína, odpad, odpad, kámo, odpad. Pak jen debilní Martin Gazdík, retardovaný, 0 IQ, normálně záporní hodnoty. To nebude čekat. To ti jebe. Loural. Já jsem se musel mutnout chat, protože já tady chcípám smíchy úplně. Hej, čím to? Tadyhle. Jak byl ten rubl, ne? A jak to bylo naanimovan, že to jde dolů. U toho slova bezcená, čím to? Bezcená, koště, luzácký. A rubl, že? Rubl, že? Not stonks. Špína. To ti jebe. Ano. Dík retardovaný, 0 IQ, normálně záporní hodnoty. To nebude čekat. Loural. Jakže je na ránu, jakže je na ránu, vole, permaban, permaban tobě. Co bych měl udělat? 70 korun to bude dnešního streamu, děkujem. Nazdar, let's go, jo, jo, budu malý štěňátka, let's go, jec, je, jo, jo, ježišma, a, aha, on mě chce, pomoc. Hele jo, já ho outplayinu, on prostě pojede a já ho prostě zajebu. Get fuck bitch. Cením tenhle song. A brňavka. Brňavka damage. Dostaneš flákalec. Jasné? Hezky, pěkně. Tak chat, to je top kek. Já s dovolením, ono to je neuveden, já s dovolením pošlu tady do chatu to videjko. Chat, hoďte tam lajčík novinovi, hoďte mu tam subíka. Nevím, jestli může, nevím, jestli jako dekomentovat neuvedený video. Ale hochu, to je takovej top kek. To ti úplně jebe, tak to je nejvíc vtipný. Jak Luky, děkuju za další měsíc, šéfe, děkuju ti za, nevím, jestli máš nově ručně, už máš filový X, díky moc. Hej, tak tohleto je top kek, úplně 10 z 10 content, no kapa. Ježišmarja, to bylo skvělý, já mu ještě musím napsat. Ještě musím napsat novinovi, že to, že... jsem třeba umřel smíchy. Já legit umřel smíchy, hochu. To je to totálně top prostě. Díky. OK, no. Kažte, napadly mu tam nějaký lajčíčky nebo něco. Alebo dačo také? Alebo dačo také, ej? No. Doufám, že jo. Kámo, co to bylo toto?